Trať po včerejším projetí, tak nesklamala, bahno zůstalo, ale jelikož jsme měli první start, vlastně tím ještě v životě na kloběžce závod nejel, takže jsem měla docela strach, jestli nezatočím a takový, ale běžel úplně suprově. Zatáčky jsme trošku si přebrzdili na jistotu a akorát jedno předjíždění jsme měli, to se taky docela obešlo v pohodě. Takže jsem šťastná, že dnešní kolo jsme zvládli.